Pozor! Pojď to minu, minu pěkně, pojď! Super, jednu za druhou, pojď, pojď, pojď! Super. Na mašinu a jednu za druhou. Pojď zase, krásne bež. Poď, poď, poď. Poď Tomino, poslední, poď. A už to ber. A rozbíjej to už, poď, pekne. Poď, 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 Tomá, poď, poď, poď. Cukne, hej. Poď, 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 poď. Poď, 2 metry, cukne, poď. Cukne, teď. Nekoukej po nás. Lidu rozpoj. Super, seš tam. Pojď do tunelu, do tunelu. Tebe bude nechaj do žrádost. Já budu mít daj do žrádost. Pojď, Anet. Dolo, dolo, tak. Pojď, super, pojď, pojď, pojď. Pojď, dělej, už je to nejlehčí. Dělej, teď mi zaber, teď to musíš naprat. Dělej, makej. Pojď to mi, jo, pojď, pojď, pojď. Pojď, zabij. Pojď, a každou zprušně jeď. Super, hop, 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 super, pojď to mi, jo. Pojď, ještě jednu, seš tam, a tam, hned.
hop. Jedu. A pár to rovnou do díry. Pojď, hop. Super, pojď. Jedna, dva, a naposledy, pojď! Pojď, já už ti ty rozdíle, pojď, jaj!